来听帕克林，继续发展。Mám to jest lidi, takže mám si dít na koušeš? Jo, koušeš. Tak zvedněte tu misku s chlebem a to. On kam to dá. Přijde s ní? Nám? Takže. Já ti zavolám, a přijdeš s ní. Tam jde. Čau. Čau. Čau, jsme vyhráli. A budu chvíli a pak půjdu. Ani ne, to přijde. Yes. Go with yes. Lidi, yes. Yes.